Dám 5 kilo za holiče a půjdu domů, ty vole. Nech mě bej! Pust mě! Pust mě, ty hajzle! Bych pryč, jo. Počkej. Na co mám čekat? Díky tě. To je pakový. Dala bych si cigáro. Si dám. Výfuk. Dáš si. Neměla trka mu Janikovi. Dal bych si cigáro. Ale už nemusí. Už nemusím. No ale je to fakt, jak prostě člověk, že dal bych si cigáro, ale už nemusíš. Už nemáš No, je vůbec to fakt. Už prostě absák pryč. A to je stejně divný, že si mám přezapálila, viď? Tak se zapálila.